Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je politolog, spisovatel, řekl bych člověk, který se zabývá z povolání sociologií, tedy sociolog Petr Hampl. Petře, vítej po čase u nás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, Vladimíre. Tak my jsme dali jako téma hlavní stav demokracie u nás i ve světě. A ty jsi se zajímal o kauzu, je to pro mě je to naprosto nepochopitelná kauza, pana Krafta, což je asistent poslance v současné době SPD Jardy Foldiny. A takže on byl souzený za co? Přibliž nám vůbec tu kauzu, protože to mezi veřejností příliš známé není, ale je to teda strašlivé. Já jsem tu kauzu měl možnost, skoro bych řekl nevítanou možnost, sledovat velice zblízka už od samého začátku. Takže můžu říct celou tu historii. Walter Kraft byl včera odsouzen, naštěstí jenom k pokutě, ale i tak je to šílené, za napsání eseje Je budoucnost Evropy islámská s otazníkem a dalších dvou textů, všechno to byly takové složité mnohastránkové analytické texty, které rozebíraly různé varianty budoucnosti Evropy. Rozhodně to nebylo něco takového, jak někdo prostě se v opilosti napíše někam na Facebook, aby někoho strčili do plynu nebo něco takového. Byly to takové opravdu dlouhé kultivované eseje. Mně se samozřejmě včera při tom procesu, ono tam byla spousta lidí, vybavil ten rok, tuším, že 1988, když jsem se byl podívat u soudu, myslím, že to bylo s Petrem Placákem, jo, prostě s těmi disidenty během komunistického režimu. A člověk si to může srovnat, protože je to vlastně téměř stejný proces, ale to, co je podle mě takový, jako pro mě takový jako výrazný rozdíl, že v tom 88. roce si ten režim tak jako uvědomoval, nebo ten režim nevím, ale ti jednotliví policisté a soudci a ti, kdo u toho byli, že odsoudit disidenta jenom za nesouhlas s režimem je něco takového citlivého a něco, co by možná spíš jako nemělo být a neměli z toho radost. Jo, bylo to vidět, že jsou takový rozpačití. A včera, když jsem tam pozoroval i tu prokurátorku, nebo tedy státní zástupkyni, i tu soudkyni, tak to, co tam bylo pro mě nejvíc takové překvapivé, šokující, byl takový ten jejich naprostý nezájem o tu kauzu. Jo, prostě přišla tam prokurátorka takovým kůňkavým hlasem, přečetla tu žalobu tak, jak ji měla prostě někde napsanou. Vlastně jako nedala tam k tomu jako žádný svůj pocit, žádný svůj postoj, nikde nic neřekla. Ta soudkyně v zásadě se chovala velice podobně, prostě jenom odfajfkovat to, dát na to razítko, vyzdět nějakou úřední proceduru a jít domů na oběd nebo něco takového. Jo, prostě takový ten absolutní nezájem o to, jako prostě rutinní taková záležitost. A abych nemluvil moc dlouho, ještě připomenu další věc z toho procesu a to je to, že Walter Kraft byl odsouzen bez jakéhokoliv dokazování. Já shodou okolností, protože jsem po tom soudu měl možnost mluvit s jeho obhájcem, tak že on vlastně říkal, že vlastně šli k soudu s tím, že předpokládali, že se tedy bude dokazovat, že on napsal ty články, že ty články jsou nějak nebezpečné, nebo že obsahují nějaké nenávistné pasáže, nebo něco takového. A ne, tam vůbec nic se nedokazovalo, prostě jenom prokurátor napsal, že měl že podle jeho názoru to je nebezpečné, soudkyně řekla, že vina je nadevší pochybnost a nic se nemuselo vůbec prošetřovat, dokazovat nic. To je úplně neuvěřitelné, prostě žádné souzení, ale opravdu prostě jenom vynesení rozsudku. Mně to připomíná scénu z druhého dílu Dobrého vojáka Švejka, tam s tím vojenským soudem, když tam soudili Švejka za to, že byl převlečený do ruské uniformy. Zkrátka, nepřipadalo ti, Petře, že ten rozsudek byl připravený předem a mě by strašně zajímalo, podle jakého paragrafu oni ho odsoudili. Já nevím číslo toho paragrafu, ale je to vzbuzování nenávisti, se jmenuje ta skutková podstata. A ono, jak na to přišli, já zkusím říct celý ten příběh od začátku, protože na tom je to, myslím, velmi dobře vidět.
Ono to vzniklo ještě v době, kdy Jaroslav Foldyna byl v ČSSD a kdy tam s panem Hamáčkem vedli jakési spory o vedení a hádali se tam a křičeli na sebe a dokonce si možná maličko vyhrožovali nebo něco takového. Bylo to velice emotivní. A v té době se objevil vlastně tohleto obvinění, ten začátek toho procesu, který tehdy vrchní státní zastupitelství předal policii, že má vyšetřit Valtra Krafta, asistenta Jaroslava Foldyny. Zjevně to souviselo prostě s těmi politickými věcmi. Jasně. A policie to tady šetřila a po nějakém půl roce dospěla k názoru, že se nestal žádný trestný čin a že tam vlastně jako vůbec není o čem mluvit a co jednat a co vyšetřovat. To zdůvodnili na nějakých možná 10-12 stránkách, jo, protože provedli nějaký výslech svědků, zjistili situaci a jednoznačně dospěli k tomu, nestal se žádný trestný čin. Načež státní zástupce udělal to, že našel jiného policistu a ten jiný policista už nevedl žádné šetření, ale tak, jak to napsal ten prokurátor, to obvinění, tak to překopíroval a postoupil to dál. A takže vlastně tohleto, to první obvinění, které pak překopíroval jenom policista, to bylo včera projednáváno u soudu a soudkyně ho vzala tak, jak to bylo napsáno, jak to leželo, běželo, včetně toho návrhu trestu, nic na tom neměnila. Opravdu taková suchá úřední procedura, nebo co dokazovat. Walter Kraft navrhoval, aby se tam teda provedou nějaké dokazování, aby se tam přivolili svědci, aby opravdu se o tom mohl mluvit, jestli se teda mohl něčeho dopustit, nemohl něčeho dopustit. A soudkyně to výslovně označila za nadbytečné. Jo, teda dokazování nadbytečné a rovnou prostě rovnou mu určila vinu. Přesně jenom za ten článek. To obhájce neargumentoval ustanovením Ústavy České republiky, kde bylo jasně napsáno, že svoboda slova je zaručená a cenzura je nepřípustná. To znamená ani soudní procesy kvůli názoru, že nejsou přípustné. Obhájce to samozřejmě takhle o tom mluvil, ale já se obávám, jak jsem to tam sledoval, že paní soudkyně vůbec není schopná pochopit takhle složitou argumentaci. On vlastně obhájce tvrdil, a mně se zdá, že to je velice silný argument, že protože tady si máme nějaký paragraf o vzbuzování nenávisti, ale zároveň máme to ústavní ustanovení o svobodě slova, ano. Takže zapotřebí s tím paragrafem o vzbuzování nenávisti pracovat velmi citlivě a obezřetně a používat ho jenom v těch případech, kde jsou jasné důkazy a kde je naprosto jednoznačné, že tedy ten člověk se dopouští něčeho nebezpečného. Což mně připadá, že logické. Jo? Protože je to takové, jako řekně, na hranici ústavy. Takže vzít ten paragraf a odsoudit někoho jenom na základě toho, že prokurátor má subjektivní pocit, že ten text vzbuzuje nenávist, on ten obhájce se to snažil tak jako se na to ptát a ptal se, jako kde vzbuzuje nenávist a v komu vzbuzuje nenávist a jak se to projevuje. Ta obžaloba neměla ani žádný psychologický posudek nebo nedokázal najít žádného člověka, ve kterém by to vzbudilo nějakou nenávist. Jo, byl to opravdu jenom pocit toho, té žalující strany, nic jiného. Já jsem měl vždycky dojem, že teďka máme hodně frekventované slovo předsudečnou nenávist, ono se to dá na to implementovat, že tam musí být výzva k té nenávisti. Ale pokud já jsem si zjišťoval nějaký ten článek, nečetl jsem to úplně všecko, ale něco jsem si z toho přečetl, tak tam byl popsán stav, skutečný stav, a nebylo tam vyzýváno k žádnému projevu nenávisti. Takže, Petře, to ty soudy budou teď už soudit jenom na politickou objednávku, protože nic jiného tohle to nebylo. Tohle to mi připomíná hitlerovské fémové soudy. Je to opravdu tak, a on to tam i ten obhájce říkal, Petr Holý se jmenuje, myslím, že to je fakt dobrý právník, nebo mě přišlo, že mluvil velmi inteligentně, a ten říkal, paní soudkyně, pokud někoho odsoudíte jenom za pocit, který má státní zástupce, no tak potom to znamená, že nás uvádíte do stavu, kdy každý může být odsouzen a kdy tedy právo přestává fungovat, protože potom už je jenom libovůle. Potom už je jenom o tom, kdo řekne, že má pocit, že nějaký text údajně vzbuzuje nenávist.
Ale opravdu si myslím, že ta paní soudkyně, že to na ní bylo příliš složité, příliš komplikované. Já jsem se i dneska koukal na její diplomovou práci. Je to opravdu mladá žena, myslím, že ještě nebude víc než 30. A když to je dobré, jako ta diplomová práce, protože ta hodně říká o tom, co je to za člověka. A bývá to tak, že když člověk končí právnickou fakultu, pražskou právnickou fakultu, takže během té fakulty třeba přemýšlí nad nějakými složitými právními věcmi a potom tu svou diplomovou práci napíše o nějakém problému, nad kterým se hodně diskutuje, jsou kolem toho nějaké třeba spory nebo o nějakém právním principu, který není úplně vyjasněn. Jo, prostě, aby ukázal, že opravdu má právnické myšlení, ví, co jsou zákony a tak. A tahle ta studentka napsala práci o tom, jak se dělá nebo jak se organizuje přelíčení. To znamená, ve které fázi se zvou svědci a jestli se pouští mikrofon a nepouští mikrofon a takové věci. Procedurální záležitosti. Ano, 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 vyložení takové technické procedurální záležitosti. A to byl můj pocit i z ní, i z toho celého procesu, že tam vůbec nikdo neměl žádné právnické myšlení, nikdo nepřemýšlel o nějaké vině, nevině, že to opravdu brali jako čistě úřednickou proceduru, přepsat ten text z obvinění do rozsudku, dát na to správné razítko a mít to z krku. Petře, prosím tebe, kdo jmenuje soudce? Soudce, takové jako, jmenuje prezident. No právě. Ale na druhou stranu prezident dostane seznam několika desítek soudců a v podstatě on může udělat, já bych řekl, jedině to, že si zjistí, že někdo z nich třeba nemá za sebou nějakou kriminální záležitost nebo něco takového. Což taková, na mě tohleto dělalo dojem, taková, já bych řekl, hodná dívenka, která nikdy ve škole neudělala žádný průšvih, vždycky dělala, co se po ní chtělo, není možná příliš chytrá, no tak jo, co proti ní vlastně najít? Jo, nejspíš splňovala všechny formální požadavky a já věřím, že kdyby měla soudit nějaké kapsáře nebo něco takového, takže to asi zvládne. Ale takový soudci přeci nemají dostávat svobodu projevu, to je těžká, složitá záležitost. Samozřejmě, to za prvé a za druhý, u toho jmenování těch soudců, tak existují státy, kdy jsou soudci, kteří rozhodují o osudech jiných lidí, tak jsou omezeni, nebo spíše je tam podmínka vyšší věk, aby získali jako koncipienti, jako advokáti, aby získali zkrátka praxi. Jestli tady ta soudkyně byla takhle mladá, tak příliš té praxe zřejmě nepochytila, tak jak může být dobrou soudkyní? To, co mi tady vyprávíš, tak to je příšerného něco. Pak se vůbec nedivím, že ta česká justice je taková, jaká je a má to renomé špatné, které má. No, já sám jsem byl překvapený, nevěděl jsem, že je možné, aby to bylo jako až takové kritické. To znamená, že já teda jsem tam četl taky vyjádření nějaké, hodně lidí mu radili, aby se odvolal pan Walter Kraft, protože, a to je další zkušenost, tohle to bylo zřejmě u obvodního soudu. Ano. Takže on se může odvolat ke krajskému soudu a u těch krajských soudů většinou už jsou ty soudci zkušenější. On se určitě odvolá. Já myslím i z toho důvodu, protože tady to byla sice jenom pokuta, ale ona to může být příště podmínka a pak už to může být nepodmíněný trest. A tady mluvíme o jednom Walterovi Kraftovi, ale to stejně dobře by mohl být odsouzený Benjamin Kuras, Vlastimil Vondruška, Alexander Tomský, Marian Kechlibar, možná já, nakonec klidně Václav Klaus starší, i ten občas napíše něco proti migraci. Jo, to v podstatě každý, kdo přemýšlí o budoucnosti, Petr Obejšek, každý, kdo přemýšlí o budoucnosti téhle země, by vlastně takové mohli za chvíli zamřížet. No tak, ale to platí i na mě. Ano, ano, nakonec ty Vladimír zrovna tak, to rozhodně. Protože já to sice nepublikuju, ale pouštím to do světa. Ano, to je taky elektronický kanál, takže taky by mohli přijít. Petře, prosím tebe, my jsme tady bavíme se tady o způsobu demokracie vůbec ve světě u nás. Není toto v podstatě názorný příklad toho, kam směřuje, do jakého zatracení směřuje
ta slavná demokracie, kvůli které jsme tady před 31 lety cinkali klíči? Jednoznačně ano. A když o tom mluvíme, já bych se vrátil možná k myšlenkám otců zakladatelů americké demokracie, kteří, jak měli na konci toho 18. století, žiju válku za nezávislost proti Velké Británii, ano. A tehdy napsali spoustu knih a takových zajímavých esejů o tom, co je demokracie a jak ji udržet. A to, co tam tehdy měli všichni takové sdílené přesvědčení, bylo, že demokracie z principu nemůže fungovat, pokud jsou příliš velké majetkové rozdíly. Pokud je prostě pár magnátů, nebo dokonce jako dneska pár zahraničních korporací, kterým patří všechno, a všichni ostatní jsou na tom odkázáni, tak to podle nich z principu vylučuje existenci, oni neříkali demokracie, oni neříkali republikánský režim, takže existenci toho republikánského režimu. A já se obávám, že to přesně dneska vidíme, protože ona, my se k tomu ještě dostaneme. Ale jedna věc je, co je zapsáno v ústavě, tam mohou být zapsány různé krásné věci. A druhá věc je, jestli lidé mají možnost si reálně vynutit dodržování té ústavy. Jo, protože v tom nepomůže žádný ústavní soud, žádný prezident, žádný parlament, to si opravdu musí být schopni vynutit lidé. A jestliže všechen majetek je koncentrován mezi pár korporací, jestliže těch pár korporací a pár takových malých skupin má vlastně monopol na média, kromě nějakého svobodného rádia a pár jiných takových spíše alternativních, no tak potom samozřejmě drží takovou moc, že když se rozhodnou ignorovat ústavu, tak co naděláme? To je ten stav, ve kterém jsme. A teď si narazil ale na největší problém současnosti, a ona to není vůbec jenom současnost, on to je problém lidstva od samého počátku svých lidských dějin. A to, že jak mohou ty masy těch dole ovlivnit těch několik jedinců, kteří drží veškerou moc nahoře. V podstatě je to nemožné. Je to v zásadě nemožné a my jsme totiž v tomhle smyslu ještě v velmi takové, já bych řekl, nešťastné situaci. Protože kdyby to bylo jenom pár jedinců, to by ještě nakonec nebylo tak obtížné. Protože těch pár jedinců vždycky budou podvádět, vždycky budou sledovat svoje zájmy, vždycky budou trochu utlačovat a trochu okrádat ty ostatní. Tak to prostě bylo celé dějiny a asi to bude, dokud zůstane lidstvo lidstvem. Prostě máme tendenci být takový. Ale ono to ještě před nějakými 30-40 lety bývalo tak, že ta skupina těch nahoře byla opravdu maličká a omezená. A jestliže to je maličká a omezená skupina, tak sice můžou dobře hrát na sebe, ale nedokážou vyvinout vlastní morální systém, vlastní systém názorů, vlastní náboženství, vlastní módu, vlastní filozofické přesvědčení. To na to jsou příliš malá skupina. Takže tohle to víceméně přebírají od těch dole. Takže když jsou všichni vlastenci, tak nakonec i ten magnát nahoře je v zásadě vlastenec. Když všichni pokládají tradiční rodinu za něco normálního a dobrého, tak nakonec i ten magnát nahoře to pokládá za normální a dobré, protože to prostě převezme od nich. Nemá od koho jiného to přebírat. Jenže v naší době se stalo to, že ta skupina těch nahoře, ta elita nebo aristokracie, nebo jak ji budeme říkat, začala být veliká. Najednou to jsou tisíce a tisíce lidí, soudců, úředníků, poslanců, korporátních kapitánů, manažerů, vysokých úředníků, ze státní správy, neziskovkových aktivistů a je jich tolik, že si dokážou vytvořit vlastní svět a už mají svoje náboženství, svoje morální přesvědčení, svoji módu, svůj životní styl, svoji preference v jídle a můžou se úplně oddělit od těch dole. A vytvořit systém, který bude nahrávat právě jim. A ano. Ty miliardy lidí, kteří jsou dole, si můžou stěžovat akorát na lampárně, na hlavní nádraží. Ano, tak to přesně je. No a teďka ale tady se už v historii taky zbouřili. Vzpomeňme se jenom na Spartakovo povstání. Vzpomeňme na ještě staršího tráka, byl v řeckém otroctví, Ezopa. To byli lidé, kteří se tomu systému, který byl podobný, tak se vzepřeli. Máme ještě v mysli to, co se stalo v Rusku po první světové, nebo během první světové válce a po první světové válce, kde se taky těm elitám vzepřeli a pak udělali tedy něco,
co nemělo ve světě vůbec obdoby, a to, že oni tou svojí revolucí v podstatě eliminovali tu původní elitářskou vrstvu, a teď mám na mysli třeba včetně toho nejvyššího cara, ano. Ale Petře, oni si vytvořili pseudoelitářskou vrstvu. To je přesně ten problém. Oni vytvořili nejvyšší politbyro komunistické strany Sovětského svazu, bylo nedotknutelné, netrestatelné, nedostupné. A oni zase si vymysleli systém. A ty ostatní ti dole museli poslouchat. To sami podívej na francouzskou revoluci. Ta myšlenka byla taky úplně vznešená, nádherná, volnost, rovnost, bratrství. A jak to dopadlo? Tisíce a desetitisíce giletinovaných. Jak z toho ven, Petře? Já myslím, Vladimíre, že teď si narazil na velice podstatnou věc, a sice, že každá, ona nejen násilná revoluce, ta už vůbec, ale v podstatě každá prudká změna je spojená s určitými riziky. Jo, a to riziko může být, že po té změně to nakonec bude ještě horší než přední. Jako v tom Rusku, když doufali, že když se zbaví cara nebo prozatímní vlády, no, ne všichni, ale někteří doufali, že se budou mít lépe, a pak se za bolševiků lépe neměli, určitě aspoň ne v první generaci. A to samé může platit o té francouzské revoluci a všude možně. To znamená, že lidé k revoluci sahají, a to si myslím, že je správně, až tehdy, kdy dospějí k tomu, že ten současný režim je nesnesitelný. Jo, to znamená, že si říkají, ať to dopadne jakoliv, už to nemůže být horší. A skutečně jsou režimy, o kterých platí, že ať to dopadne jakoliv, po té změně to nemůže být horší než přední. Já si myslím, že náš režim ještě takový zdaleka není. A minimálně pár let ještě nebude. Na druhou stranu náš režim má tu velice nepříjemnou vlastnost, že podporuje migraci, podporuje výměnu obyvatel, podporuje islamizaci. To znamená takové vlastně jako postupnou genocidu vlastního národa. To znamená, že to je zase argument pro to, aby ta změna přišla co nejrychleji. Ale nakonec my tady o tom můžeme mluvit a nezávisí to na nás. Protože ty, jak jsi zmínil ty všechny prudké změny a revoluce, a oni by se dali změnit i nějaké další, tak vždycky platilo, že tyhle ty velké revoluce přišly ve chvíli, kdy už ten režim se tak jako rozpadl vlastní vahou, vlastními silami, byl sám takový jako dekadentní, rozložený, rozpadlý, pak teprve přišla ta revoluce. Nikdy se nestalo v dějinách, že by revoluce smetla režim při plné síle. Ano, to ne, to je pravda. Ano. Na druhou stranu, ty si řekl velmi, velmi jednu závažnou věc, teda jako ostatně většinu tvých myšlenek jsou závažné, ale já jsem si vzpomněl při tom, teďka mám na mysli to, že ještě tady není tak špatně, aby lidem už nezáleželo na nic jiného, než že šli do revoluce. Já jsem nedávno četl takový od zoologa, takové přirovnání, a on tam přirovnával, mluvil o různých druzích zvěře, a on tam přirovnával člověka ke kryse. Nemyslím to teďka pejorativně, ale ke zvířeti kryse. Vysvětloval tam, že krysa, když je napadená, tak se snaží utíct. To je přesně to, co dělá lidstvo, že třeba Češi utíkali a utíkají do soukromí svých zahrad, chat, chalup, bytů, domů. A teprve, když nemůže nikam utíct ta krysa, tak zaútočí. A zaútočí na toho nepřítele i svědomím, že to nepřežije. Protože ona ví, že i kdyby nezaútočila a schoulela se někam do rohu, takže ten nepřítel ji stejně zabije. A já jsem si právě uvědomil, že dokud ti lidé, a teď nemyslím jenom v České republice, Petře, myslím to celosvětově, protože jsou utlačováni všude, dokud ti lidé nebudou ve stavu krysy, která už nebude mít kam se utíkat, nebude mít žádnou šanci na přežití, tak se proti tomu nepříteli postaví. I kdyby je to mělo stát život. Tak až dospějou některé ty státy, některé ty společnosti, pak se myslím, že se může čekat nějaká opravdu tvrdá a radikální revoluce. Co ty na to říkáš? Já si myslím, že to je jeden z možných scénářů.
tak, jak si to popsal, to pro mě dává naprosto perfektní smysl. Ale upozorňuji, že ono to může být také tak, že ty, že ta, že ten vývoj nebo ty dějiny půjdou trochu jinudy. A sice, že ta krysa, ten člověk v tom extrémně špatném stavu se prostě nikdy nepostaví na odpor. Jo, a ono se pak totiž může stát, že v nějaké fázi ti lidé se, nejen, že se ti lidé nedomluví, to, že to je důležité pro každou revoluci, aby se lidé dokázali domluvit, ale že naopak ještě dojde k tomu, že začnou bojovat jeden proti druhému, protože jak se budou mít hůř a hůř, bude, já nevím, zdrojů, jídla, elektřiny méně a méně. Ano, to je druhý scénář. Ano. Jo, tak ano. A nakonec začnou být na sebe hnusnější a hnusnější a ta vrchnost si je bude vychutnávat. Ano, takže, rozpad společnosti, morální rozpad společnosti. Přesně tak, takže jsou možné oba ty scénáře, samozřejmě to závisí na tom, jestli se i z těch lidových vrstev najdou nějaký vůdci mezi nimi, jestli dokáží ti lidé se propojit nějakou ideologií nebo nějakým společným přesvědčením. To je spousta věcí, může to dopadnout tak i onak. A tady v našich podmínkách pořád nezapomínejme, že tady probíhá, ty jsi vlastně i o tom mluvil před začátkem dneska, pořád tady probíhá ta masová migrace. Takže ono, pokud by k takovému chaosu nebo nějakému pokusu revoluci došlo v nějaké zemi, kde je třeba 10-15% muslimů, teď ti muslimové už často mají válečnou zkušenost s tou vyzbrojení, no tak to může ty věci posunout úplně, úplně jinam. Nikam jinam. Já jsem právě o tom hovořil v té souvislosti, že když ten koronavirus je svinstvo a ten COVID-19, tak všechny informační zdroje, ať už vememe opravdu všechny, nemají nic jiného na programu než tenhle tu pandémii, jak tomu říkají. Ale přitom, když se podíváš na zahraniční zprávy a hledáš někde zasunuté informace, tak vždycky přes zimu byl příliv těch migrantů, především z Afriky, omezený. Bylo to taky vinou počasí, mrazem, bouřlivým mořem. Já jsem nedávno dočetl se, že ono to letos v zimě vůbec ta vlna nepolevila. Nikde se o tom nepíše. Ale tady na řeckém ostrovu už je, myslím, že se jmenuje Lesbos, tak tam je na místo 5 000, už je tam přes 30 000 těchto migrantů a ty už tam totálně zničili veškerý soukromý majetek těch původních domorodců, takže ty už ohlásili řecké vládě, že se začnou bránit zbraněmi a všemi možnými způsoby, protože oni ničí všechno, co přijdou. Nikde se o tom nehovoří. A dostávají tito lidé, dostávají neustále pece od Evropské komise, od Ursuly von der Leyen a od Jourové a od našich neziskovek zelenou. Kde to bude mít konec? To opravdu si ty lidi nechají vnutit to přečíslení a to otroctví, že o nic jiného se jednat nebude? Kde je ta hranice? Takhle, my třeba, když se mluvíš o tom Řecku, tak vidíme, že v Řecku už k určitému posunu došlo. Jo, když si vezmu, jak třeba před rokem, před dvěma lety, do toho Řecka opravdu mohl prostě se dostat každý a mohl se tam usadit. Víme, že teď v posledních měsících už si ty svoje ostrovy i ty svoje pobřeží docela hlídají. Ano, brání. Dokonce, i když si Turci násilím se to tam pokusili narvat, tak se dokázali ubránit. Vlastně dělají přesně to, za co teď je Walter Kraft odsouzen. Jo? Ano. On tam doporučoval, že by se měla bránit jižní hranice Evropy, no tak za to je u nás k soudu, ale v Řecku už to dělají. Ale otázka, proč se to třeba v Řecku trochu pohnulo a proč jinde se ty společnosti dál chovají sebevražedně, tu odpověď nemůžeme hledat v tom, kolik je migrantů. Tu odpověď musíme hledat v tom, jakou moc mají tamní elity, jak vypadá propagandistický aparát, který tam funguje, jak je ta propaganda silná, jak dobré nebo špatné mají vzdělání ti lidé, aby se dokázali případně té propagandě bránit. Konec konců, jak to vypadá s kariérovými příležitostmi, jak tam vypadá složení obyvatel z hlediska politického přesvědčení. To je to, co nakonec rozhodne o tom,
jestli se v tom národě najde nějaká vůle postavit se na odpor, anebo ne. A můžeme to vidět ve Skandinávii, kde máme Švédsko, které už je úplně ztracené a tam ti lidé nemají žádné, neobjevují si tam vlastně žádné významnější náznaky toho, že by kladli odpor. A vedle toho Dánsko, které vypadá úplně jinak, kde cvičí domobrana a kde si ty věci řeší velmi pevně. Ano, Dánové si vymohli, protože Dánsko bylo jednou z prvních zemí, která ohlásila, že přijme zákon na povinné očkování vakcínou proti koronaviru. A Dánové si vymohli ohromnými akcemi, že to ta vláda ze strachu před hněvem lidu, že to zamítla. A podívej se u nás. Já už jsem dneska četl, že jestliže půjdou děti 1. března do školy, řekl ministr školství Plaga, tak budou testované ty děti každý den. Ale děti, jejichž rodiče si nebudou přát testování, tak do té školy nebudou smět, i když je to jejich ústavní právo na vzdělání, budou muset být na distanční výuce, ale už nebudou na distanční výuce takové, jako je teď. To znamená, že oni nebudou smět chodit do školy, ale učitelé jim nebudou poskytovat ty informace, nebudou je učit potom internetu. No sakra, kde to, Petře, jsme? No a co je teda správně? Jak by se to mělo dělat jinak? Ne, mně se tady jedná o jednu věc. Mně se jedná o to, že nedodržuje se pro jednu věc, se nedodržuje ústava. To je pravda, ano. A jestliže tam půjde děcko, které bude zdravé a oni ho budou opravdu testovat každý den, já nevím, jestli si to zkoušel, strkat si to do nosu, já jsem to teda nezažil, já to odmítal, ale musí to být něco strašného, mám známí, který to prožili a říkali, že už to nechtějí nikdy zažít. Tak mi řekni, jakým právem oni nedovolí dětem chodit do školy? Jenom proto, že se nechtějí nechat testovat? To budou ty zdravé děti diskriminovány. Tam se jedná o to, že oni šmahem budou brát všechny. No, já bych to, jako ty zdravé děti bych vydal do uvozovek, protože ono to doteďka vypadalo, že koronavirus nebo covid dětem neškodí a ty zprávy, které jsou teď třeba z Izraele, kde už jsou strašlivé, ale obecně ze světa jsou takové, že to není až tak úplně pravda, že i když je ten průběh lehký až téměř neznatelný, takže potom je tam spousta následků. Takže to bych neřekl jako zdravé. Ta otázka samozřejmě je, jak to udělat, aby lidé mohli co nejvíc žít a zároveň, aby ten virus nezničil společnost, aby nedošlo k úplnému zhroucení. Já sám na to nemám ideální recept. Já jsem říkal už loni v dubnu, možná v březnu a opakuju to znova, směřme se s tím, že vláda je neschopná, směřme se s tím, že vláda je zkorumpovaná, směřme se s tím, že by taková byla fakticky každá jiná vláda v této situaci. Ano. A chovejme se každý odpovědně. Jo, to je prostě o tom, že nemusím mít za to 5 předpisů, ale že nechodím kam nemusím, že si vezmu roušku, nebo teda nosím ten respirátor místo roušky a jo, myju si ruce, cpu se vitaminem D a dělám tyhle ty všechny věci, které kdyby dělali všichni, tak by tohle to nemuselo být. Já v téhle situaci nedokážu říct žádný dobrý recept, protože vím, že ano, souhlasím, že povinné testování je špatné, na druhou stranu nechat pustit ten virus tak do populace je taky špatné. Prostě budeme se muset vybrat nějaké nejméně špatné řešení, nedá se nic dělat. Půjdeme na jinou věc. Tady se opravdu teď nadává na vládu, já na ní nadávám taky, ale ty si řekl správně, velice správně, podobně by se chovala každá jiná vláda v naprosto jiném složení, protože ono se totiž jinak nedá chovat. Tady jsou proti tomu té nákaze jsou platné opravdu jenom to, nechat jí co nejméně dát prostoru k rozvíjení se. To znamená, že ty lidi by se měli chovat odpovědně. Na druhou stranu už jsme skoro rok zavření doma. Je to něco neskutečného a hlavně pro děti, ty jsou v podstatě psychicky na dně, ty děti, protože oni potřebují mít ten sociální kontakt a je to špatné. Ale
teď si, Petře, vem, co říkáš na tohle. Sněmovna odmítla prodloužit nouzový stav. Důvody, aspoň já co vím, tak důvody třeba SPD, protože s nimi jsem se o tom bavil, byly takové, že se dá ty opatření udělat podle zákona o veřejném zdraví. A nouzový stav jenom dával vládě bianko šek na vyhazování peněz bez jakékoliv kontroly. Například ministr vnitra Hamáček za 100 milionů korun, a to proběhlo mainstreamovým tiskem, koupil nová vodní děla prý pro hasiče. Já jenom upozorňuji, že jsou to vodní děla, která málem zabili tu Češku v té Belgii, nebo kde to bylo. Jo. A samozřejmě, kdyby musel s tímhle jít na plénum sněmovny, tak by mu to neprošlo. A proto byl odmítán ten nouzový stav právě kvůli tomu rozhazování peněz. Babiš to udělal přes ty hejtmany. Já si myslím, že to je protiústavní. Nicméně, co říkáš, Petře, na to, že titíž hejtmani, kteří to schválili, to prodloužení do konce února toho nouzového stavu, a byli to všichni 14 hejtmanů, tak teď na Babiše házejí kýble špíny. Dokonce hejtman Jihočeský Kuba prohlásil, že mu to připadalo, jako kdyby mu Babiš držel u hlavy nabitou pistoli. Tak co mu bránilo na to nekejvnout? Jak to vidíš ty? Já tak celkově musím říct, jako, že mi z toho velice smutno. A nebo možná, že jsem naštvaný, já nevím, jak to nazvat. Protože já se snažím samozřejmě vidět tu situaci v celé té komplexnosti. Na jednu stranu lidi, kteří tady už jsou mnoho měsíců zavřený, a oni to nejsou jenom ty děti, jsou to, já nevím, třeba hospodský, kteří nemůžou otevřít svoje podniky, docházejí jim peníze, mnohdy jdou do bankrotu, jako opravdu jsou ve špatné situaci. A na druhou stranu vidím ty opravdu hroutící se nemocnice. A teď teda, jak nějak vyrovnat ty zájmy, a ono samozřejmě by to bylo šlo vyrovnat. Ten správný postup měl být ten, že loni někdy v dubnu, v květnu, když už ten virus byl v podstatě vytlačený z populace, už byl minimálně, tak se měly zavřít hranice. To, kdybychom tehdy udělali, tak jsme teď nemuseli mít žádná omezení, mohli jsme si zase žít svým klidným životem, akorát by bylo méně turistického ruchu, takže by bylo zapotřebí pomoci těm lidem, co byli v turistickém ruchu. A jinak by všechno fungovalo. Ale česká vláda všechno rozvolnila, šla tím opačným směrem, otevřela hranice, vypravovali si ještě své vlaky do Chorvatska. Já ještě někdy v září se mi stalo, že mi v hospodě nechtěli nalít, protože jsem měl roušku. To znamená, že se tady vytvářela taková atmosféra, chovejte se absolutně nezodpovědně. A teď tady najednou nikdo neví, kudy z toho ven, a já taky nevím, kudy z toho ven. Je to extrémně obtížná situace, ale všímám si toho, že ti stejní hejtmani, kteří říkají svým lékařům a těm sestrám ve svých nemocnicích, my za vás bojujeme a my to tady stavíme, tak ti stejní potom říkají do novin něco úplně opačného a jde vlastně jenom o to, jak poškodit Andreje Babiše, a je jim úplně jedno, že tím také poškodí vlastní zemi a svoje občany. To je hnusné. Teď je tady ještě jeden problém. Znovu opakuji, já nemám rád Andreje Babiše. Já jsem o něm, když se dostal s hnutím ANO, tak už před 6 lety jsem o něm dělal pořad, kde jsem si vytáhl odtajněné materiály z BIS, jak se dostal ke svým miliardám. Mm-hmm. A měl jsem o tom pořad, jak Babiš k miliardám přišel, jsou za nimi i mrtví. Ale na druhou stranu, Petře, hrozí nám tady, že aspoň vycházím z veřejného, teda ze toho, z těch firem, co dělají to veřejné mínění, ty preference, hrozí nám tady, že opravdu vyhraje volby STAN s Piráty. Všichni víme, co jsou Piráti zač. Nemáš hrůzu z toho, že by nám tady vládly tyhle ty strany? To znamená eurohujerský, promigrační, proantifácký. Potom bychom si možná říkali Zlatý Babiš. Mám z toho hrůzu,
a bojím se, že to je dokonce vysoce pravděpodobný vývoj. Já nevím, co na to říct, rád bych řekl něco pozbudivějšího, ale ta čísla k tomu směřují a ti Piráti, což je vlastně česká pobočka Německé strany zelených, ano. Oni postupují velice chytře, velice profesionálně a svým způsobem dost možná, že to, o čem jsme dneska mluvili na začátku, ten proces s Václavem Kraftem je takové znamení toho, že státní správa už se vlastně chystá na tu novou vládu, protože za nové vlády asi tohleto budou běžně rutinní věci. Zatýkání, soudy, cenzury, podpora masové migrace a všechny ty věci, kterých se děsíme. Já si pořád věřím, že český národ má pod sebe záchovy a že to tak nedopadne. A utěšuju se, abych se ti přiznal, dvěma volbami, přímými volbami prezidenta. Protože přes ohromnou mediální masáž dvakrát se národ rozhodl, že chce Čecha, i když mnohdy se skřípěním zubů, než nějaké poskoky a loutky. A věřím, že i teď na podzim, pokud vůbec volby budou na podzim, tak, že to tak dopadne taky, ale mám z toho taky obavy. Což si ty lidi neuvědomují. Já jsem dostal včera SMS-ku Petře od našeho posluchače z Nantes, Francie, mm-hmm. A on říkal, prosím vás, jak je možné, že ti Piráti jsou v České republice tak populární. Tady v západní Evropě po nich neštěkne ani pes. Jsou tak zprofanovaní, nikdo jim nevěří, protože nic nedokážou, jenom škodí. Já jsem mu na to neodpověděl, protože to přišlo už po termínu vysílání, ale můžu tomu zhlásit, můžu mu to říct teďka. A to je moje otázka, jestli to vidíš taky tak. Je to proto, že ten Západ si nezažil 40 let totality a my ano. A berou ti naši lidé ty Piráty jako rebeli, jako protestní hlasy proti Andreji Babišovi. A netuší, že v podstatě si na sebe šijou nebo pletou oprátku. Jak to vidíš ty, Petře? Já si myslím, že to tak do nějaké míry je, ale já už jsem před těmi Piráty varoval někdy možná před 2 lety. Oni opravdu postupují velice chytře, velice profesionálně a to i v porovnání s jinými parlamentními stranami, neparlamentními to ani nemluvím, ale s těmi parlamentními ta profesionalita z nich opravdu čiší. A je to hrůzostrašné, ale je to tak svým způsobem tihleti, já bych řekl, budoucí bolševici, budoucí nacisté si to vlastně nějak odpracovali. Jo, protože opravdu oni na tom makají, aby se jednou zmocnili vlády a aby tady tu zemi mohli zdevastovat a zničit. A ona samozřejmě druhá věc je, že velice podporují média, že jsou za nimi ty korporace s těmi obrovskými penězi. Ano. Ale to nestačí. Oni ještě vedle toho si opravdu počínají velice cílevědomně. To nejsou jenom nějací feťáci, kteří by se někde opili nebo dělali bordel. To jsou opravdu lidé ochotní převzít moc. Tak, jak se my cítíme, tak se možná cítili v roce, třeba na konci roku 1947, čeští demokraté, když viděli ten Gottwald, jak opravdu to jede a systematicky se připravuje a ta protistrana není schopná reagovat. Já se obávám, a to i když jsem také fanoušek a volič SPD, že ani to SPD nedokázalo být prostě stejně efektivní, nedokázalo postavit se mládežovou strukturu, nedokázalo mít ty buňky tak dobře udělané, opravdu převyšují nás, mají navrch, nedá se nic dělat. Oni mají totiž za sebou, jak si správně řekl, ohromné peníze. A vysvětlím ti to na jednom příkladu. Tady vyhrála v kladenském volebním okrsku v senátních volbách Pirátka, která měla těsně 41 let, tam se jednalo o dny, aby vůbec ano, mohla. Ano. A tato vyhrála neznámá, naprosto neznámá, jenom tím, že ona dostala peníze na to rok před volbami senátními a založila si neziskovku, nabrala pracovníky ty neziskovky a celý rok platila je samozřejmě, tož si nemůže žádná politická strana bez dalších přílivů peněz dovolit, tak celý rok se
starala o staré a nemocné lidi takovou charitativní činností. Tím si získala tady tu publikum, jo, ty lidi. Ty to tam naházeli a druhý den po ohlášení výsledků, že tato pirátka vyhrála, ty pracovníky neziskovky propustila a neziskovku zrušila. Takhle umí pracovat piráti. Bohužel. Já na to můžu říct jenom to, je to odporné, je to nečestné, ale taky je to chytré. Ano, je. A jestli to bereme tak, že politika je svým způsobem druh války, tak musíme říct, v tom okamžiku nás ten nepřítel převyšuje. Je to tak. Bohužel právě. A když jsem se o tom bavil s lidmi z SPD, tak oni říkali, že oni nemají jiné peníze, než které dostali od státu ty legitimní, a ty piráti dostávají fondy, o kterých se jim těm ostatním stanám ani nesní. A takhle oni můžou pokračovat, protože není nic těžkého to něco takového udělat. Těžký je mít na to peníze. Oni na to peníze mají. A proto jedou. No, jako jsou teď jako opravdu v dobré pozici, jsou v silné pozici, a já se bojím, že i tak jako, že jo, pro mě osobně to taky bude katastrofa, pro tebe taky. Ano. Ale že i na tuhletu variantu si musíme chystat na 4 roky s pirátskou vládou. Musíme se na to chystat. A co říkáš na to, že jsem četl v jedné z diskuzí názor jedné naší, to byla čtenářka toho webu. Už aby vlády piráti, oni nás z toho všeho srabu vyvedou. Já jsem jí chtěl napsat, podívejte se na to, jak vyvádí primátor Hřib Prahu. Já se obávám, že jejich voliči mají v tuto chvíli tak vymité mozky, že ať udělají jakýkoliv průšvih, tak je to jedno. Jo, prostě oni si opravdu můžou dovolit cokoliv, jakoukoliv neschopnost, jakoukoliv korupci, nic si nepoškodí. A ono, že jo, tady funguje, to, co jsme řekli s tou mocí, ono vlastně to samé i fungovalo, že jo, kolem roku 48 tady v České republice, nebo teda v Československu, nebo se ve 30. letech v Německu, že když se formuje ta nová totalitní vláda, a teď už je vidět tu rýsující se sílu, jak tak jako povstává, tak samozřejmě on to je přitažlivé. To je pro spoustu lidí fascinující, láká je to, také by chtěli k tomu patřit, aby se cítili tak silní, tak významní, zvláště takové ty jakoby méně pevné lidské typy. Teď oni samozřejmě, ti piráti, budou rozdávat spoustu nových funkcí a příležitostí a dotací. To znamená, že oni teď opravdu jsou magnet na spoustu kariéristů a na spoustu takových nezakotvaných lidí. A to jsou 10 000 nebo 100 000 lidí. To není pár nadšenců. A ona tam taky funguje ještě syndrom společenství s vítěznou skupinou nebo s vítězem. Ano, ano, ano. Protože ty lidé, kteří je podporují, a tak oni se cítí o něco lepší, my jsme ti vítězové. Bylo to tak vždycky a vždycky, když šla strana nahoru, tak se tam tyhle ti verlibáři hrnuli jak příval, co říct, si můžeme vzpomenout, jak to bylo začátkem nebo 90. letech s ODS, potom to bylo s ČSSD, teď je to z Pirátů. Ano, ano, a přesně v té situaci jsou teď Piráti. To znamená, že pro ně, že oni teď relativně snadno k sobě stahují masu přesně těch nezakotvených, který každý 5 let vedou s jinou stranou, s tím jde zrovna nejsilnější. Proti tomu se velice obtížně cokoliv dělá. Petře, poslední takové téma. Všichni víme, že ve Spojených státech byly sfalšované volby. Neobáváš se, a náznaky tady byly už v roce 2017, neobáváš se, že budou podobným způsobem sfalšovány volby i tady, aby vyhrála ta správná strana, tedy Piráti se Stanem? Takhle. Když se díváme na tu americkou realitu, tak si musíme uvědomit, že to nebylo tak, že by ve Spojených státech byly vždycky poctivé volby a teď najednou z ničeho nic v roce 2020 byly sfalšovány. Ty byly falšovány furt, ano. Ano, ve Spojených státech se falšovalo minimálně posledních 40-50 let. V každých prezidentských volbách byly sfalšovány miliony hlasů. Miliony, jo? To nebyly drobné věci. Takže samozřejmě to bylo tak, že v každých volbách to bylo horší a horší.
Takže svým způsobem to, co jsme viděli teď v roce 2020, kdy už bylo sfalšováno tolik hlasů, že to vlastně překopilo ten výsledek z jednoho kandidáta ke druhému, to je svým způsobem logické vyústění americké demokracie, nebo toho systému, který se říká demokratický. Ono také třeba v mezinárodních srovnáních, jak je kde kvalitní volební proces, tak Spojené státy jsou někde pod Jamajkou na úrovně Ghany nebo těch zemí. To se vůbec jako nikdo nesrovnává s Evropou. Takže v tomhle je to specificky americká záležitost. Nicméně to, že jedna z prvních věcí, které tady pirátská vláda udělá, bude, že změní volební zákon a že ho změní tak, aby jim to umožnilo těmi volbami manipulovat, to je jasné, že se stane. A také, ano, také si buďme vědomi toho, ono už tuto chvíli to s kontrolou voleb v České republice není nějak slavné. Jo, víme, že to, jak TOP 09 v minulých volbách před 4 lety udělal těch svých divných 5%, že tam jako byly tam nějaké nesrovnalosti, které se nikdy nevyjasnily a vyřešilo to tak, že se o to nemluvilo. Tady ve volbách v těch minulých krajských, kde chybělo pár stovek hlasů SPD, aby překročilo 5%. A pak se někteří lidé vytahovali na sociálních sítích, že vyhazovali hlasy SPD z uren. Jo, to znamená, ono už teď to není tady úplně férové. Ale taky čekáme, že se to bude zhoršovat. To je úplně jasné. Další takový v podstatě poslední problém, s kterým se budeme dneska bavit, protože po přestávce dáme prostor posluchačům. Petře, jak vidíš po nástupu Joe Bidena nebezpečí opět rozpoutání dalších válek Spojenými státy, zahraničí samozřejmě, oni na svým území neválčejí, když od 45. roku nebyl kromě Donalda Trumpa jediný prezident, který by neválčil někde v zahraničí. Donald Trump byl od roku 45 jediným prezidentem, za jehož vlády nevypuklo díky Spojeným státům žádná válka. Jak ty tady hodnotíš z tohoto hlediska toho senilního Bidena? Já myslím, že problém není jenom v tom senilním Bidenovi, problém je v těch lidech, kteří za ním stojí a kterými se obklopil. A mně se zdá, že jako je to úplně jasné, že Spojené státy budou chtít znovu válčit, budou chtít znovu otevírat nové válečné konflikty a speciálně budou mít zájem vytvářet konflikty tam, kde je možnost do toho zatáhnout Rusko. Ano. Takže buďme my vděční, že nejsme taková země. Bojím se, že různí Arméni, obyvatelé Donbasu a dalších zemí to teď odnesou, protože na ně budou dopadat bomby, oni budou zabíjeni, aby si někdo v Americe oškrtnul, že něco dělá proti Rusku a aby na tom vydělal. Doufejme, že to nebude stát tak strašně jako za Obamy, ale popravdě řečeno to riziko tam je, musíme ho vidět. Jak se díváš na postavu viceprezidentky Kamaly Harrison? Ona tady v Čechách, nebo tady v českém prostředí, nebo v českomoravském prostředí, bývá taková tendence jí brát jako nějakou super osobnost. Ale ono, já bych, když se podíváme vlastně i na tu dvojici a na to, kteří lidé byli vybráni vlastně jako prezident a viceprezidentka z těch všech kandidátů, kteří tam byli, tak si můžeme všimnout, že to fakticky byli ti nejhorší dva. Ano. Kamala Harris vypadla mezi prvními, John Biden se ukázal v té kampani jako senilní člověk, který není schopen si ani zapamatovat jména a který vůbec neví, o co jde. A jejich jedinou takovou devizou je, že ve vedení strany se jich nikdo nebojí, nikdo nebere jako konkurenci a pravděpodobně nepředstavují nějaké zvláštní nebezpečí. Proto se tak snadno dostali. On to někdo přirovnává k takovým těm nejhorším letům Sovětského svazu, kdy vždycky to už byl nějaký, já nevím, 70, no spíš tak 80-letý člověk, který byl senilní, toho udělal generálním tajemníkem, pak za 2 roky tam dali nějakého podobného. Že ten americký systém vládnutí je vlastně hodně podobný tomuhle tomu. Ano, jo, je v takové podobné krizi. Takže nečekejme od Kamaly Harris žádné zázraky v dobrém ani ve špatném, nečekejme od ní žádný výkon, čekejme od ní, že bude zdatně krást,
že to bude kývačka, že podpoří každou špínu, protože se neodváží se proti ní postavit a to bude celé. Přesně tak, já jsem říkal už jednou, že jak prezident, tak viceprezident Spojených států jsou nejposlušnější loutky, které si tam mohli vybrat. Ano, já si myslím, že to je dobře řečeno. Tak Petře, prosím tebe ještě úplně na závěr. Pracuješ na nějaké nové knize, aby jsme taky nehovořili o politice a o demokracii a tak dále. Ptali se mě i naši posluchači, protože se tvoje knihy líbí, tak na čem pracuješ? Tak, ono je toho víc. Jestli teda můžu říct, první připomenu, že už jsme s paní doktorkou Tomkovou začali chystat další setkání v Příčovech. A takže tam zvu tebe, Vladimíre, zvu tam posluchače Svobodného rádia a zároveň prosím, abyste k nám byli schovývaví, protože víte, že loni to bylo takové nervózní, koho pozveme, koho nepozveme, kdo bude mluvit. A my jsme se opravdu snažili být v tom poctiví a nedělat žádné rozdíly, ale bylo to velice obtížné. Tak prosím, buďte k nám to schovývaví a nenechte se případnými hlasy, že něco děláme špatně, nějak vyvést z míry. I když něco děláme špatně, není v tom zlý úmysl. To je jedna věc. Potom teď příští týden by měla být v provozu nová internetová stránka peterhampel.com, na které teď hodně pracuju a bude to už takový opravdu časopis se spoustou článků, denními aktualitami, takové skoro zpravodajství, opravdu se na tom dávám záležet. Třetí věc, přepisuju teď Prolomení hradeb, to jsou starší knihu, protože já jsem napsal už před 4 lety, ano, za ty 4 roky se otázka islamizace Evropy hodně posunula. Žel se posunula k horšímu, já jsem v některých věcech tam byl ještě docela optimistický a teď musím říct, že se ty optimistické varianty nepotvrdily, takže tu knihu trochu přepisuju v tomhle světle a zároveň bude plná odkazů. To znamená, aby i ten nejhorší sluníčkář, když ji bude mít v ruce, aby nemohl proti ničemu protestovat, všechno tam bude mít nějaký odkaz na nějaký mainstream, na nějakou třeba státní výzkumný ústav a podobně, aby to bylo naprosto nespochybnitelné. Ozdrojované. A poslední věc, kterou začínám chystat, to snad bude venku na podzim, by měla být taková úzká knížka, která se tím pracovně jmenuje Práce k mládeži. To je opravdu kniha, by měla být určena mladým lidem o tom, jaké jsou jejich životní šance, co mohou dělat, co pro ně ten korporátní svět fakticky udělá, v čem jim lže a jak oni se nějak můžou tím protvouct a snad rozhodně zápasit o svoji budoucnost. Nevím samozřejmě, kolik mladých lidí to bude chtít číst, ale vnímám to jako povinnost to napsat. Tak já doufám teda, že nám koronavirus povolí v květnu pravidelnou schůzi rodiny a přátel Svobodného rádia a že ty knížečky nebo to, co budeš mít hotové, že přivezeš, abych to mohl se spopularizovat. Takže, Petře, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku a vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Hampla připomínky, dotazy na, a pověšte na 9 i volat do vysílání přímo na telefon 731 720 756, což je telefon Studia Beta. Takže, Petře, já se budu těšit na slyšenou zase ve 4 na 9. Tak jsme tady zpátky. Volám Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Slyšíme, jsem připravený. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Prosím tebe, ještě než dám prostor lidem, tak jsem zapomněl na jednu otázku. Jak vidíš ten výnos ústavního soudu, který zrušil 4 paragrafy volebního zákona v průběhu volební kampaně? Já to považuji jako hození vidlí do probíhající volební soutěže. Já souhlasím s tím, že to je naprosto příšerné a že je to takové, já bych řekl, takový okázalý výraz toho, že pro určité lidi neplatí zákony, neplatí ústava, neplatí žádná pravidla, že prostě oni mohou všechno. Ústavní soud rozhodl v naprostém rozporu se svými předchozími rozhodnutími. To znamená, že fakticky dal tak jako okázale najevo, že vynáší jednotlivé rozsudky ne podle nějakého principu nebo podle nějakého zákonu, ale podle toho, jak zrovna se to hodí nebo s kým je kamarád. Stačí připomenout tu první prezidentskou volbu,
jaký potom nakonec vyhrál Miloš Zeman, kde byly nějaké stížnosti, tuším, že od Tomia Okamury a ještě od někoho. A tehdy soud, to je dobré si připomenout, rozhodl, že ten Tomio Okamura má pravdu, ale že to nové pravidlo bude aplikováno až v příštích volbách, aby se nenarušily momentálně probíhající volby. Což je normální princip. A teď vlastně udělal úplný opak toho. Já se obávám, že to je takový další krok k tomu, jako jsme viděli ty Spojené státy a jako jsme mluvili o tom procesu s Walterem, že ten vládnoucí režim už jako nemá chuť se přetvařovat. Tak. Že už ani nepředstírají, že to je nějaká objektivita, nějaká rovnost. Jo, prostě už to sekají rovno. Já tam mám taky takový dojem, že oni už si přestali i hrát na demokracii a normálně přestali přestírat. Už jim nestojíme ani za to. Ne, ani za to jim nestojíme. Připadá mi to právě teďka zase ještě, připomínám ten Great Reset Klause Schwaba. Mně to připadá, když to tak čtu všechno, že se nás snaží dostat zpátky do feudalismu. Já tedy jsem asi v Čechách jeden z mála, kdo tomu dal opravdu čas, tomu Velkému resetu, a pročetl si její celou jejich webovou stránku. A já se přiznám, že jsem v tomhle smyslu v podstatě optimističtější než většina tady českých komentátorů. Já si myslím, že Velký reset je docela obyčejný podvod. Či zatím není ani žádný úmysl, že to prostě pár šejdíků vytahá prachy a tím, že to celé skončí. Uvidíme, ale opravdu si myslím, že to takhle bude. Kéž by si měl pravdu. Tak, vážení přátelé, a teď jdeme na vaše dotazy. Dobrý večer oběma. Kdy už konečně začnete vy a ostatní divní lidé nazývat současný režim pravým jménem? Totalita. U nás je ještě mladá, ale už se narodila. V Americe nacistickou a spol už začíná brát rozum. Myslím to naprosto bez přehánění. Nesrovnávejme s totalitami minulými. Každá totalita je jiná. Společné prvky ale má vyhazování z práce za názor, politické soudy, naprostá režimová loalita médií, rozdělování společnosti a tak dále. Navíc začíná nabírat obrátky ze dne na den. Zdravím vás a děkuji za to, co děláte. Michal Střebíče. Pane Michale, já tady říkám o totalitě už 6 let, že se to blíží k totalitě, a v posledních 2 letech už otevřeně říkám, že Evropská unie opustila totalitu a začíná se fašizovat. Takže u nás to nazýváme pravými jmény. Petře, co by si k tomu řekl Michalovi Střebíče? Já bych jenom doplnil, ono je samozřejmě obtížné hrát si správně s těmi slovíčky a dosáhnout úplně stejného porozumění, ale když půjdeme na tu, jak to říct, jako na ten základní princip, tak ono striktně vzato ten předlistopadový režim nebyl režimem totalitním, protože to byl režim spíše autoritativní, který trestal pokusy míchat se do politiky, který lidem nezasahoval do toho, jak mají mít organizovaný svůj rodinný život, svoje chaty a podobně. Až ten současný totalitní, protože ten řeší vaši pohlavní identitu, vaše rodinné poměry doma, co vám má chutnat, co vám nemá chutnat a spoustu dalších věcí. To znamená, že snaží se regulovat ten život úplně detailně. Tohle to ti komunisté nedělali, aspoň ne určitě po roce 1960. A pak bych řekl ještě jedna vlastnost toho režimu. Ten komunistický režim směřoval k tomu, že nastolí nějaké poměry a ty bude udržovat. Jo, to znamená, kdo se postaví na odpor, toho nějak zničí nebo umožní emigrovat nebo něco takového, prostě se ho nějak zbaví. A ti, kdo budou poslušní, ti budou chodit do těch fabrik a budou žít podle komunistického scénáře a všichni nějak, a takhle to bude pokračovat. Zatímco ten současný režim, ten nemá žádnou takovou budoucnost. Ten není něco, aby člověk řekl, když se přizpůsobím a nebudu se mluvit o migraci a nebudu kritizovat Evropskou unii, tak oni mě nechají žít. Nenechají vás žít, protože každý rok to bude horší a horší s potravinami. Každý rok to bude horší s tím, že ty neziskovky si vymyslí nějaké nové téma ohledně sexuality a genderu a budou to prosazovat i ve vaší rodině. Každý rok to bude horší a horší s prací. Jo, prostě není zatím vize žádné stability nebo nějakého dlouhodobého režimu. To, co dneska vidíme,
to není žádná dlouhodobá totalita, to je čistá destrukce. To jde do rozpadu, do ničeho jiného. Ano, máš naprostou pravdu i za toho minulého režimu. Ono se nemá říkat komunistický, protože tady žádný komunismus nebyl. Bylo to pod vedením komunistické strany, ale byl to socialismus. Tak tam přece jenom, a to jsem zažil na vlastní kůži, zachovával určité pravidla, určité zákony. Uvedu příklad. Mně vždycky policajti chodili na různé ty státní svátky, tak mě chodili zatýkat, abych se nemohl zúčastnit nějakých demonstrací. Ale nedovolili si vniknout ke mně do baráku, dovnitř do domu, protože neměli soudní příkaz. Mm-hmm. Dnes jsou zákony, že když nepustíš do domu úředníka z nějaké obce, který ti bude kontrolovat, čím topíš, tak ti dají 50 000 pokuty, a to opakovaně. Teďka se projednává ve sněmovně pandemický zákon, měl by to být ústavní zákon, a kromě jiného, tedy že by se odložily i volby, to tam je, všechny volby, aha, tak i mají možnost vnikat do soukromého majetku, vlastnictví, do domů, aby kontrolovali eventuálně, zdali se dodržují ty příkazy třeba karantény. Jo? To znamená, že přijde ti nějaký člověk, já nevím, jestli to bylo za policajta nebo někdo, a ty ho musíš pustit do domu, když máš karanténu. Jo? To tam taky je pod velikými finančními sankcemi. Takže ano, tenhle ten režim, máš naprostou pravdu, ten je destruktivní a nic jiného nevede to k ničemu jinému než k Unii evropskému státu, superstátu, kdy lidi budou totální otroci a nevolníci. Proto mluvím o nevolnictví, o feudalismu. Já se obávám, že oni dokonce ani ten svůj evropský superstát nemají promyšlený, že fakticky nevidí, jak to chtějí dělat. Ano, ne to. A že dokonce ani, ano, teď omezit lidem svobody nebo zrušit, to je snadné. A jak by vlastně vypadal ten život těch otroků, oni to taky nevědí. Oni nevědí nic prostě. To je opravdu jenom čistá destrukce, nic víc. Ano, je to destrukce, je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Myslím, že z některých lidí se stanou krysy, ale z jiných ovce jdoucí na porážku. Jaký názor má pan Hampl na roušky, testy a očkování? Ptá se Marek od Pardubek. Tak, já začnu tím koncem očkování. Já sám jsem vyrostl ve společnosti, která nebyla demokratická, nicméně byl to národní stát a byl jsem během dětství asi 10krát očkován. Byl jsem očkován vakcínami, které neprošly žádným výrazným testováním. A dneska musím říct, jako dospělý člověk, jsem za to vděčný. Žádná z těch vakcín mi neublížila a nedostal jsem žádnou z těch nemocí, proti kterým jsem chráněn. Takže já jsem v zásadě stoupencem očkování. Jsem vděčný za skupiny, které upozorňují na různá speciální rizika, to si myslím, že je správné, ale v zásadě jsem stoupencem očkování, stejně jako jsem stoupencem operací, antibiotik, spalovacích motorů a všeho ostatního moderního. Vím, že teď v posledních měsících se vyrojí lidé, kteří to mají opačně. Já si nemůžu pomoct, já se rozhodně očkovat nechám, jakmile to bude možné. Roušku samozřejmě nosím a nosím bez ohledu na vládní nařízení, tedy nosím respirátor, ale ty v zásadě asi totéž a snažím se dodržovat všechna ta ostatní pravidla, zase ne kvůli nějakému vládnímu nařízení, ale kvůli sobě. Nechci se tou nemocí nakazit. Je mi přes 50, to znamená, že už mám trochu riziko, že by ten průběh nemusel být úplně snadný. Vím, že mnoho z těch, kdo tím prošli, pak mají dlouhodobé následky, ne, tak co bych se měl nakazit? Nechci, rozhodně ne. Tak a ta první část otázky, jak si myslíš, že se z některých lidí opravdu stanou ty krysy, myslím bojovné krysy, kteří když jsou zahnaný do kouta, tak ten svůj život chtějí prodat co nejdráže, anebo se stanou ovce, které půjdou dobrovolně na porážku. Já bych řekl, že tohleto ku podivu poměrně málo závisí na osobních charakteristikách člověka. Jo, protože když se podíváme třeba na Švédy nebo Angličany, tak určitě není pravda, že by všichni Švédové nebo Angličani
měli stejnou povahu. Určitě i mezi nimi jsou ty ovce a kresy, jak tady bylo řečeno. Ale vidíme, že když se nastaví správně poměry, nebo když se nastaví spíš velmi špatně poměry, že nakonec všichni jednají velmi podobně. Takže moc nevěřím tomu, že by to rozdělilo společnost. Myslím si, že buď to se najdou vůdcové a najdou se myšlenky, které budou spojovat, anebo se nenajdou a pak lidé budou zápasit proti sobě. Asi a tady, tak. Teď jsi narazil na velmi důležitou věc, Petře. Tady namísto toho, aby si lidi řekli, tak jako to bylo před posledními volbami do Bundestagu v Německu, že tam byla velice známá Pegida, bylo tam několik podobných menších organizací, a které měly stejný názor a stejné myšlení jako nejsilnější alternativa pro Německo, AfD. A oni řekli, my nebudeme tříštit síly, nepůjdeme do voleb, protože víme, že jakmile bychom se chtěli spojovat, tak se rozhádáme kvůli pozicím na kandidátkách, nepůjdeme do voleb, ale doporučíme všem našim členům, aby volili AfD. AfD se potom stala třetí nejsilnější stranou. Tady u nás to vypadá tak, že ty vlastenecké strany, aspoň se tak nazývají, tak jdou proti sobě velice tvrdě a všechny tyto strany, a teď bych mohl jmenovat minimálně 5-8, napadají SPD. A to z jednoho prostého důvodu, Petře, a to je moje otázka. Já se domnívám, a nevím, jestli správně, protože oni moc dobře vědí, že se jedná o boj o jeden jediný elektorát voličů. Tak ho chtějí sebrat SPD, protože voliči Pirátů nebudou volit, dejme tomu, Alianci národních sil nebo Rozumné Petra Haniga nebo Národní demokracii. Voliči ODS také ne. Takže tady mají jeden jediný elektorát a to je SPD a oni na něj nasazují psí hlavu jenom, aby je ty voliče znejistili a přetáhli na svoji stranu. A to je ten rozdíl, podle mě, mezi českým a německým alternativním světem. Jak to vidíš ty? Já se obávám, že dokonce v řadě případů, nebo v většině těch případů, tam dokonce ani nejde o to, že by se ty strany chtěly dostat do parlamentu. Že oni doufají, že když půjdu do voleb, tak dostanou 1,5% a státní příspěvek. Ano. Že to je docela obyčejné podnikatelství. A byť některé z těch lidí znám osobně a musím říct, že si celkem vážím, tak prostě tohle jim zjevně neprospívá. A já samozřejmě mám taky půjči SPD 1000 výhrad a taky si umím představit, že by mohla řadu věcí dělat lépe, no ale v tuto chvíli ten není jiná strana, tak nakonec asi stejně nezbyde, než jí podporovat. Rozhodně to je racionálnější, než si něco postavit někde o 20 lidech. Ale nám dvěma je to jasné. Mm-hmm, ale ano. Těm, kdo vidí těch, tuším, že 6 milionů, kolik je za 1,5%, tak ti to vidí jinak. No. Já jsem právě spočítal, a už tady opakuju po několikáté, ale je potřeba, aby to tady zaznělo. V roce 2017 všechny strany, které se nedostaly do parlamentu, tudíž jim propadly hlasy a byly přerozděleny tehdy ještě podle Dontovy metody, tak když to sečtu, tak dělal ty ztracené hlasy, které nejvíc dostal na přepočtu na mandáty Babiš, 7%. A ani jedna z těch stran nezískala to vytoužených 1,5%, aby dostali státní příspěvek. Tak jenom podporujou ti, kdo volí tyto malé pídi strany, de facto podporujou toho vítěze těch voleb. Na druhou stranu se taky říkám, že tomu SPD by to možná nic neudělalo, kdyby možná nějakému Petrovi Hanigovi nabídlo dvě místa na kandidátce, ať teda už konečně tu svoji stranu rozpustí, protože je úplně zbytečná, ale já to nerozhoduju, tak já to můžu dělat nějaký názor a je to jedno. Můžu ti říct, já jsem se o tom bavil s Tomem Okamurou, ne na rádiu, ale soukromně, teď to prásknu. On by to i udělal. On to udělal už třeba s SPO. Jo, SPO řeklo, že se zruší a někteří členové půjdou na kandidátku. Ale má problémy ve své vlastní straně, protože těch vlčáků, kteří chtějí být na těch kandidátkách s SPD, je tolik. A když se tam některý z nich nedostane, tak je to rázem největší nepřítel SPD. To je to nebezpečí.
No, tak to je pak těžké. No, jsem šťastný, že já to neřeším. Já taky ne. Jdeme dál. Dobrý večer. Dotaz, k čemu slouží karanténa? Když budu pozitivní, to jako země ten virus za 10 dní vyšumí, nebo co se děje s virem během karantény, píše Ivana. Ano, vyšumí, přesně tak. Takhle. Paní Ivano, já jsem se o to zajímal, protože já jsem ho dostal, ten covid, teda dostali jsme ho doma všichni. A během těch 10 dnů buď vás to složí, anebo ten virus opravdu se ztratí, vy ho vydýcháte, nebo se zkrátka vyšumí. Proto během 10 dnů se to projeví, proto ta 10denní karanténa, to je logické. A na druhou stranu, někteří lidé, a mám taky takové ty, že třeba v rodině mé dcery, tak dcera měla taky těžký průběh covidu, chytla to v práci, protože museli chodit do práce, a chytli to i její 2 synové, i když už žijí sami, tak přišli na návštěvu a marodili s tím covidem, ale manžel, tedy můj zeť, manžel dcery, který byl doma, ošetřoval tu dceru, tak ten to vůbec nechytil a chodil každý 3 dny na testy a byl negativní celou dobu. No tak to mi vysvětlete, nechytil to. Tak, vemu telefon, Petře, jo? Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva z Moravy, zdravím vás, zdravím aj vás. Dobrý večer. Dobrý večer. A mám takový jeden dotaz, protože pan Hampl je sociolog a já furt přemýšlím nad jednou věcí. A sice, když nám v minulosti už vlády tolikrát vlastně lhali, proč lidé stále věří, věří vládám a nepamatují si třeba to, že nám lhali kdysi o válce v Iráku, že je nutné tam poslat vojáky, že Saddam Hussein má zbraně. Proč teda lidé si neuvědomují, že je možné, že i nyní nám lžou, což jako tak, jak já zjišťuji informace, tak vlastně si potvrzují, že vlastně nám vláda taky i v tomto případě, co se týče covidu, lže, když vlastně lékaři, jako třeba který je vedoucí lékař jednotky intenzivní péče, kde se starají o covidové pacienty, tak on sám řekl, že už je čas rozvolňovat, že 1/5 testů je falešně pozitivních, že 3 miliony lidí už mají stejně získanou imunitu. Tak proč vlastně lidé stále vláda věří? To je můj dotaz na pana Hampla. A já teda strašně děkuju a budu poslouchat v rádiu, ano? Ano, děkujem. Naschledanou. Díky, naschledanou. Tak Petře, prosím, proč? Tak tady je několik věcí, vlastně hodně zajímavých podnětů v jedné otázce. Já se pokusím trochu rozplést. První věc, pokud vláda lže, a já mám za to, že také, že vláda lže, tak pak je otázka samozřejmě, jakým způsobem lže. Protože já jakožto sociolog, to znamená člověk, který umím číst statistická data, mám za to, že skutečný rozsah epidemie je daleko, daleko vyšší, než vláda přiznává. Mám za to, že současná vláda zakrývá rozsah té epidemie, zakrývá skutečnou přeplněnost nemocnic, uměle snižuje počty lidí, kteří na ten covid umřeli, ve skutečnosti, že jich umřelo mnohem více a tak dále. Ale vím, že jsou lidé, kteří si myslí, že to je naopak, že naopak vláda tu epidemii nafukuje. Kdybychom teď seděli někde u stolu a měli bychom před sebou ty tabulky, tak já si myslím, že bych dokázal komukoliv dokázat, že ve skutečnosti ta epidemie je větší, než nám vláda říká. Ale respektuju, že někdo to chce vidět naopak. V každém případě je to tak, že nedůvěra vůči vládě a vůči obecně mainstreamovým médiím a tak je obrovská. Na druhou stranu není neomezená a nezapomínejme, že ono to není jenom tak důvěřuju nebo nedůvěřuju. Jo, ono je mnoho takových jako mezistupňů. To znamená, že jsem spíše skeptický, jsem velice skeptický, zkusím si to prověřit, neskusím si to prověřit. Jo, to znamená, mohli bychom říct, že to jsou jakoby desítky mezistavů, které tam jsou. A většina lidí je někde uprostřed. A v tom také, a to nám i ukazují výzkum veřejné mínění z posledních měsíců, že je obrovský rozdíl mezi třeba rokem 2015 a současností. Protože když si vezmeme ten rok 2015, tehdy Sobotkova vláda k nám chtěla pozvat migranty, chtěla to tady opravit těmi migranty zaplavit. Byla samozřejmě nějaká, jak bych řekl, úzká vlastenecká bublina, která byla jednoznačně proti tomu. Většina lidí nechtěli patřit k té bublině, protože si říkali, že budou mít třeba nějaký průšvih nebo kdo ví, co z toho bude, nechtěli mít oplétačky.
ale zároveň tak jako v tichosti dávali těm vlastencům za pravdu. Taky říkali, aspoň soukromně, že tady ty migranty nechtějí, že s islámem bude problém, s velkou africkou migrací, že bude problém a tak. To znamená, ta aktivistická bublina tak jakoby prezentovala celou společnost. Jenže dneska jsme v úplně jiné situaci. Máme tady nějakou skupinu lidí, která se domnívá, že COVID vlastně třeba ani není, nebo že ta opatření jsou nadsazená. Já k těm lidem nepatřím, ale respektuju, že tahle ta skupina lidí je. Tahle ta skupina lidí je velmi aktivní, ale jak nám ukazují výzkum veřejného mínění, nezískávají většinovou sympatii veřejnosti. A to není proto, že by lidé důvěřovali vládě. Lidé pokládají jenom předsedu vlády za podvodníka, pokládají ministra zdravotnictví za naprosto neschopného člověka. To zcela jistě. Jenže v tom roce 2015, když vystoupil v televizi se pan Podzimek nebo Šimon Pánek a říkal, jaké bude úžasné soužití s těmi mladými muslimy, tak to se mu všichni vysmáli. Dneska, když vidíme konkrétní zdravotní sestru z nemocnice ze Slaného, která stojí na obrazovce, má jméno, její okolí zná a ona tam říká, že je na zhroucení a skoro se tam rozpláče, no tak to je něco úplně jiného, než mluvil ten Šimon Pánek o migrantech. A samozřejmě jsou lidé, kteří tu televizi vypnou a jsou lidé, kteří nevypnou. Jsou lidé, kteří si řeknou, tahle ta zdravotní sestra musí být podplacená, no ale ona ta konkrétní zdravotní sestra nemusí být podplacená, že jo? Nebo mnoho lidí tomu nevěří. To znamená, že my se dostáváme do takové velice složité situace, kdy už to není jenom věřit, nevěřit, ale kdy to je mnohem víc o vyhodnocování těch informací. A tady vám pak důvěra k vládě moc nepomůže. Tak já ti k tomu, když jsi tady zmínil nemocnici Slaný, tak já ti k tomu řeknu fakta. Mm-hmm. Tahle ta paní sestra to byla skutečná, ale ta televize to sestříhala. Ona opravdu padala na ústa, a to proto, že 70% zdravotního personálu v nemocnici ve Slaném je na povinné karanténě. Mm-hmm. To znamená, že tam není 70% personálu, ať lékařů nebo zdravotních sester. Konkrétně v té nemocniční kuchyni kompletní personál byl 14 dní v karanténě. To znamená, že aby ti lidé nemocní, co tam leželi, dostali najíst, tak museli vařit to jídlo ty zdravotní sestry, dělali to dietní sestry, které mimo to, že vařili, museli stihnout za ty karanténní sestry i tu práci. To znamená, že jestliže tam bylo, já nevím, necelá polovina osazenstva a museli stihnout všechnu tu práci, tak se vůbec nediv, a já se nedivím, a tyhle ty informace máme přímo z nemocnice ze Slaného od člověka, který tam pracuje. Takže takhle to tam bylo. A oni to v té televizi už neřekli, tu druhou půlku, že ty zdravotníci tam padají na hubu, protože jich tam polovina je nad povinné karanténě. Já myslím, že o tomhle tom se mluvilo. O tom, že hodně těch zdravotníků je v karanténě. Ale na druhou stranu, že tam ta sestra mluvila i o tom, kolik jim přivážejí nových případů, kolik jim umírá lidí a tak. No tak to no. Prostě... Lidé to berou vážně, no. Samozřejmě. Nemůžete jim v tom bránit. Já berou. Takže já jenom jsem ti řekl, že kvůli tomu, jak to tam je, to máme od přímo ze Slaného z nemocnice. Máme tady telefonát. Stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem stište, si to, stište si to rádio, protože to je slyšet. Tak, to je dobře. Já jsem teďka před chvíli si přečet e-mail, který mě přišel a tam jsem se z toho dozvěděl, že v Ústí nad Labem se mají sčítat korespondenční hlasy ze zahraničí. Ano. A už se, že se tam už tlačí nějaká ještěrka z Antify, protože tam samozřejmě by, to bychom si mohli umět představit, jak by asi to sčítání vypadalo, že jo. Čili jako to, dost mě to připomnělo ten americký podfuk. Tak jenom jestli se o tom něco ví nebo neví, no. Dobře, dobře, řekneme, odpovíme. Tak jo, děkuju a budu poslouchat rádio. Ano. Jsem hodně zdraví, přátelé. Mějte se, naschle. Naschle. Tak Petře, prosím, já potom k tomu řeknu. Tak ono samozřejmě, počítejme s tím, že tady takové pokusy budou. Na druhou stranu... Jsem přesvědčený, že dokud je současné složení parlamentu, že ta korespondenční volba neprojde,
prostě proto, že Andrej Babiš ví, že by to hrálo proti ANO. Druhá věc je ovšem, co se stane po volbách v dvojem složení parlamentu, tam se bojím, že se to prosadí. Tak já jenom dodám, že tady pleteme dva pojmy. Korespondenční hlasování ze zahraničí a korespondenční hlasování jako takové. Ve Spojených státech se jednalo o korespondenční hlasování uvnitř Spojených států. To znamená, že si kdokoliv mohl poslat ten hlas lístkem nebo poštou. Tady to je tak, že, a je to pravda, že se ty hlasy ze zahraničí budou sčítat Ústí nad Labem, ale ty hlasy se dávají všude po světě na české ambasády. Tam jsou urny a tam se ty hlasy, ty volební lístky, tam se dávají. To znamená, že se de facto nejedná o korespondenční hlasování, jedná se o normální hlasování jenom v cizině. A potom ta ambasáda provede sčítání a tam se dá falšovat, s tím souhlasím, a pošle to elektronicky, to pošle do té ústřední, do té komise, která by měla sídlit v Ústí nad Labem. A jenom malá taková perlička, dostal jsem v roce 2017 mail a byl jsem ve styku s člověkem v Chicagu, kde je naše zastoupení, který říkal, že se potom dočetl, že ze Spojených států přišlo 10 tisíc hlasů z toho Chicaga, z té ambasády, ale on tam byl jako v té komisi, nebo tam u toho byl, a říkal, že tam vůbec 10 tisíc lidí nepřišlo, že tam přišlo asi 4,5 tisíce lidí. Tady se dělají ty podvody. Potom, když to přijde. Tak to je ten rozdíl. Korespondenční hlasování ze zahraničí a korespondenční hlasování uvnitř České republiky. To prohrálo Trumpovy volby ve Spojených státech a tady se tomu musí zabránit. Petře, chceš k tomu něco dodat? Myslím, že ne, že řekl to přesně. Jdeme na další otázku. Dobrý večer přeji. Zdá se, že někteří soudci spěchají do učebnic historie. Otázka hostu. Můžeme v následujících letech očekávat devalvaci charakterů u lidí s velkou rozhodovací pravomocí? Děkuji za odpověď, píše Vojta. Já se obávám, že nemůžeme čekat devalvaci charakterů osobností s velkou rozhodovací pravomocí, protože očekávat to tak jako obsahuje, že to je něco v budoucnu. Ono se to už stalo. Že už jsme v tuto chvíli v té situaci, že čím jdeme výš v té hierarchii, tím najdeme méně osobností a víc takových, já bych řekl, vystrašených kariéristů, kteří jsou ochotni udělat absolutně cokoliv pro to, aby si udrželi to místečko, nebo aby byli dokonce ještě povýšeni. A že tohle to platí i v soudnictví. Ono vždycky to bylo tak, že nahoře byli takoví lidé trochu problematičtí. Ale spíš to bývalo tak, že tam byli takoví lidé hodně rázní, muži hodně maskulinní, často tam byly takové jako třeba trochu psychopatické osobnosti, lidé bez soucitu, jo, tyhle, že se vyšplhávali nahoru. A to je to, co se žel v naší společnosti mění. Říkám žel, protože si myslím, že to, co máme teď, je to ještě horší. A že tam jsou opravdu takový bezpáteřní kariéristé, kteří udělají úplně cokoliv se po nich chce, stačí jenom naznačit. My jsme tady zase dneska přijmuli ten soud s Walterem Kraftem, o kterém jsem mluvil na začátku. Já jsem přesvědčený, že to není tak, že ti jednotliví lidé, kteří se té represe účastnili, by dostali nějakou tajnou instrukci. Oni jsou už prostě ze školy a ze své dosavadní kariéry tak vycvičení, že jim stačí jenom nepatrně naznačit a okamžitě už se chovají správně a dostatečně horlivě. Naprosto s tebou souhlasím. Devalvace charakterů v budoucnu nepřijde, protože už tady je. Ano, tak. Tak, další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapele, zdravím Petra. Ahoj, Pepo. Ahoj, hezký pořad. A mě jenom tak napadlo, co takhle založit nějakou petici nebo transparentní účet na záchranu řípu a že bychom si jako lid koupili říp. Co myslíte? Budu poslouchat. Děkuji. Dobře, Pepo. Tak jedná se
nevím, jestli to víš, Petře, v roce 2009 byla vrácena americké větvi rodu Lobkoviců hora Říp jako náhradní pozemek. Oni měli v restituci nárok na nějaký pozemek, který se vrátit nedal, byly tam nějaké průmyslové nebo infrastrukturní dráhy a záležitosti, tak jim byl vydán náhradní pozemek a to byla hora Říp. Nikde se to tehdy v roce 2009 neobjevilo. Bylo to tak potichonku udělané, že to zkrátka se to neobjevilo. Teď se to vyplovilo na povrch a ta paní Margaret Lobkovicová, která žije v Americe, dokonce mám tady někde na mailu, mi napsala naše posluchačka z Ameriky, odkud je ta paní, tak nabídla tu horu Říp Ústeckému kraji. A Ústecký kraj řekl, že jestliže jí to bylo vydáno jako náhradní pozemek zadarmo, takže ho odkoupí za symbolickou 1 korunu. Načež paní Margaret Lobkovicová to odmítla a požaduje za horu Říp, která stejně není nijak využitelná, jenom je to ikonická hora českého národa, 23 milionů korun. A na tom to usnulo. Já o tomhletom případu tak jako něco vím, z dálky ho sleduju a tady asi by byl fakt masarykovský. Byť tomu někdo může říkat, že to je komunistické, já si myslím, že to není komunistické, že to je masarykovské. Lid si věci, jako je hora Říp, nekupuje. Takové věci se nekupují, takové věci se znárodňují. Ano, přesně tak. A není to komunistický, je to opravdu masarykovský. Masaryk to také udělal. Ano, máš naprostou pravdu. Tak tady ještě Dobrý večer všem, Milan Stěrlická. Pane Hampl, vy jste mi snad sebral veškerou naději do voleb. Mi to povídání o pirátech převrátilo žaludek. Víte, že chtějí konfiskovat rodinné domy, prostě chtějí brát lidem majetky. To se mám úplně vzdát, protože ti idioti mají navrch. Bez boje přece musí být nějaká metoda, jak je porazit. Poraďte. Tak, kdybych znal metodu, jak porazit piráty, tak při vší úctě bych neseděl tady ve Svobodném rádiu a seděl bych někdy ve vedení SPD nebo něco takového. Já opravdu za současné situace ten recept neznám. A všechno, o čem vím, že by se mělo dělat, je na dlouhý běh. Není to něco, co by mohlo změnit situaci za 3-4 měsíce. Na druhou stranu zase nečekejme, i když se všechno změní k horšímu, nečekejme ty změny tak strašně rychle. Já jsem přesvědčený o tom, že Piráti nebudou zabavovat rodinné domky, ale například víme, že jejich mateřská strana Zelení v Německu někde prosazují zákaz výstavby nových rodinných domků. A o to samo o sobě by řekněme, spoustu obcí dost poškodilo. A druhá věc, počítejme také s tím, oni to nezavedou hned první týden po těch volbách. Oni jsou takový ty typičtí byrokraté, mají rádi ty úřady, dlouhé papírování, dlouhé procesy, takže ono jim to spousta těch věcí zabere roky. A nezapomínejme, to se týká i Pirátů, celá ta současná vládnoucí vrstva je mnohem méně schopná, než si o ní myslíme. Konec konců to, že Walter Kraft dostal jenom pokutu ani ve vězení a já, že nejsem ve vězení a Vladimír, že není ve vězení. To není proto, že by ti lidé byli tak hodní nebo že by respektovali občanské svobody. To je proto, že nejsou schopni nás do toho vězení dostat zatím. A my to vidíme, kdykoliv se snaží, já nevím, vylepšit ekonomiku, skončí to katastrofou. Kdykoliv se snaží vylepšit školství, skončí to katastrofou. Ale naopak, když se snaží udělat něco fakt hodně špatného, vemte si paní Jourovou, jak už 2 roky se chystá zastavit šíření těch takzvaných hoaxů, nebo jak tomu říká, a nedosáhla nic. Oni jsou opravdu méně schopní, než to vypadá. Na to snad můžeme trošku spoléhat. Tak já jenom bych tomu jenom dodal, že oni ty Piráti už teď prosazují sdílení domů, sdílení aut a v tom novém velkém resetu se o tom taky píše. Takže oni, máš pravdu, oni by to nezavedli rázem během nějakého doby, šlo by to pomalu, jako když se vaří žába ve studené vodě. Nicméně zcela jistě v Německu už v některých spolkových státech se zcela jistě mluví o návrhu
zakázat další výstavbu rodinných domků. Ano, to už tam dokonce v Bavorsku to myslím, že přijali a platí tam i zákon o tom, že lidé, kteří mají nemovitosti nevyužívají to déle jak 6 měsíců, tak jsou jim vyvlastňováni, ty nemovitosti jsou jim vyvlastňovány za velmi nízké ceny a předávány právě k užívání jako státní byty potom těm migrantům. To se tam děje. To už se v Německu děje. To už o tom hovořil Zdeněk Kytra. Tak jdeme dát další. Dobrý večer, pánové. Co říkáte tomu, jak má Biden rozdělovat 2 biliony dolarů státních dotací podle BLM jen černým? Ptá se Josef T. No, takhle. Teď se asi těch černochů trochu zastanu. Protože kdy jsme viděli ty nepokoje, které byly v posledním roce nebo 2 letech v různých amerických městech, to zapalování budov a podobně, tak sice ano, na ulici tam bylo hodně černochů, ale ti lidé, kteří to organizovali, ti právníci, kteří je pak vytahovali z basy, ti, kteří dělali ty různé profily na sociálních sítích a tohleto, to, kteří tomu dávali mediální podporu, to byly z 95% běloši a byli to z 95% bohatí běloši z těch nejlepších rodin. A on je to takhle pokaždé. Takže pokud náhodou se teď řekne, že se mají ty peníze dát černochům, tak už teď můžeme s jistotou prohlásit nebo s jistotou čekat, že to neskončí u žádných chudých černochů, skončí to u bankéřů, jejich dětí, pár největších kapitánů průmyslu, kongresmanů a podobně. Ten černov getu z toho nebude mít vůbec nic. To je pravda a taky bylo vidět na těch videích, některých, pravda, při tom řádění těch BLM, že tam vždycky v pozadí stál mladý běloch. To byli antifáci, kteří tam měli rozdělené ty jednotlivé čety těch černochů a říkali jim, co mají dělat. A jenom taková perlička, dneska jsem se dočetl, jistě všichni víme, že demokratická starostka Minneapolis zrušila policii s tím, že si BLM samo bude starat o pořádek. Tak dneska vyšla zpráva, že nejenom, že znova obnovila policejní sbor, ale dvojnásobně ho posílila, protože už situace v Minneapolis nebyla únosná. Takže ty BLM, ty černoši, posloužili svému účelu. Donald Trump není prezidentem a teď už se zase budou muset ty BLM bojůvky trošičku spacifikovat. Petře, co by si k tomu řekl? Já jsem tu zprávečku taky dneska někde četl, že Minneapolis chce obnovit policii, ale myslím si, že tak jednoduché to mít nebudou, protože tam řada policistů dal výpověď a nebudou se chtít do té služby vrátit. Bude tam pořád mezi tím policisty strach, budou se bát, že když zasáhnou proti zločincům, že se to otočí proti ním. To je pravda. Pořád tam jsou ještě ty aktivistické skupinky, které vyvolávají procesy a které tam budou dělat problémy. Já si myslím, že jestli si paní starostka myslí, že to teď dostane pod kontrolu, tak se velmi mýlí. To jí zabere roky a nejspíš to nepodaří nikdy. Jdeme dál. Dobrý večer. Věřím, že pan Hampl zná dobře historii, kdy Hitler měl za velké oblíbence islamisty. Podporoval radikální islám, existovaly islámské jednotky, horší než nejhorší SS. Nacisté školili islámské teroristy. Z tohoto odkazu stále islámský terorismus čerpá. Dnes Antifa, název je skandální, ano, máte pravdu, neboť nejblíž má k SA, šíří teror a je i nástrojem zejména mezinárodně působících pirátů k islamizaci a rasismu. Souhlasíte s touto charakteristickou a díky za vše, Jirka z Pardubic. Naprosto s tím souhlasím a dokonce připomenu, že když se mluvilo o takzvaném konečném řešení židovské otázky, tedy vlastně o tom obrovském děsivém vyvražďování židů, že Adolf Hitler tehdy výslovně jako svůj vzor zmínil Turecko a vyvražďování arménských křesťanů. To znamená, tam dokonce byla přímá inspirace při budování těch koncentračních táborů.
A co se týče Antify, souhlasím s tím, jenom bych tak jako řekl, nečekajme od té Antify nebo od těch jednotlivých skupinek nějaký moc jasný postoj, protože tam je řada vlivů, které na ně působí, často to jsou jenom prostě obyčejní aktivisté, kteří se chtějí rvát a dělat cokoliv a v tuto chvíli je dobře používá, řekněme, německá vláda, dobře používají sorošovské skupiny a ono se to také může vymknout kontrole. Nikdo neví, co budou dělat za půl roku, za rok. Je to tak, já jsem tak dokonce Petře četl, že počítají s těmi vysvíčenými džihadistami jako s eventuální armádou, kdyby se v Evropě začaly občanské války. Já si tohle to dokážu představit, ale myslím si, že v tom zase možná budu v rozporu s mnoha posluchači. Já nevěřím, že by svět někdo řídil. Mám za to, že je to neustále tak, že různé skupiny lidí něco rozjíždějí a pak se jim to pokaždé vymkne z rukou. Pokaždé. Tak jako se jim v roce 17 vymknul z rukou ten Lenin, ano, kterého odvezli do Ruska a mysleli si, jak s toho budou těžit a on nakonec tam realizoval nějaký svůj vlastní projekt. Stejným způsobem nikdo nebude reálně využívat ty džihadisty. Ti se nenechají ovládnout a i když si teď někdo myslí, že pro ně budou pracovat nebo že mu budou sloužit, tak splete se, nebudou. Protože oni jsou podle islámu a podle Koránu jsou nadřazená rasa a my jsme káfiři, otroci. A mají svoje zájmy, rozhodně. A mají svoje zájmy, ano. Tak další dotaz. A co kdybychom nejdříve po paní Lobkovicové chtěli peníze na likvidaci kůrovce? Určitě tam bude, píše paní Alena. To je dobrý nápad. Já se obávám, že z ní žádné peníze nedostaneme. Nicméně to, že taková národní památka by se měla buď to vyvlastnit, nebo tak zregulovat její používání, aby to opravdu byla všem přístupná lidová záležitost, což teď fakticky je, tak to si myslím, že měla být samozřejmost. Tak a je poslední otázka, protože máme 9. hodinu a je to velmi důležitá otázka a my jsme se k ní nedostali, měl jsem ji taky naplánovanou. Takže děkuji paní Marii. Dobrý večer oběma. A k Pirátům. Třeba hned nevyvlastní domy, ale co zrušení Benešových dekretů zevnitř? To nebezpečí nehrozí? Přípravy už k tomu jsou, píše paní Marie. Je to pravda? Jednoznačně ano, ale tady připomínám, tohleto není příliš záležitost Pirátů. To je záležitost toho demobloku. A v tom smyslu skutečně se zdá, že ta příští vláda by mohla být nejhorší možná, protože z jedné strany dostaneme ten zelený extremismus od Pirátů a z druhé strany přes demoblok ty různé landsmanšafty a restituce a tak dále. Ano, je to katastrofický scénář, ale já bych řekl po své životy, počítejme i s tím, že může nastat ten katastrofický. A ono, i když samozřejmě taková vláda nikdy nevydrží dlouho, tak za pár let, že tu zemi dokážou hodně, hodně podsuchat. A to i v poměru s tím, jak už podsuchaná je. Tak a na závěr bych ještě řekl na otázku pana Milana Stědlicka, co proti tomu dělat. Já už jsem tady několikrát řekl, v podstatě se jedná o souboj Pirátů s SPD. Abychom zabránili získání možnosti u Pirátů a demobloku 101, musíme hodně maximálně podpořit SPD a věřit, že ANO a komunisti, že se dostanou do sněmovny, nepočítám socany, protože to jsou největší zráci, aby mohli takhle se spojit a tu 101 udělat. Protože pokud by ty volby nedopadly tak, že by to takhle nevyhrálo ANO a musel by prezident pověřit sestavováním vlády Bartoše, no pak by to byla tragédie. Takže jediná rada na všechny známé působit je tady souboj mezi zachováním aspoň trocha té suverenity, kterou máme, anebo totální zničení suverénního státu a migrace a všechno špatné v podání Pirátů. Petře, co ty bys si řekl na závěr k tomu? Já bych řekl, kéž by se to povedlo, ale obecně člověk počítá i s tou horší možností, ano. Když mám někdy dům
počítám i s tou povodní, takže přemýšlíme už teď o tom, jakým způsobem by mohly vlastenecké skupiny přežít i za vlády Pirátů, jakým způsobem bychom mohli dál organizovat svoje setkávání, i když to se bude zakázané. Přemýšlíme o tom, jak podporovat lidi, třeba jejich rodiny, nebo třeba rodiny těch, kdo budou uvězněni, protože to taky možná bude. Mm-hmm. Přemýšlíme o tom, jak ubránit svoji obec, pokud tam nasadí ty migranty. Tohle to jsou všechno věci, které se mohou stát, a řekněme do roka, do dvou let, a možná je čas prostě přemýšlet i o těchto těch věcech a chystat se na ně. Já použiju zase jeden citát z jedné slavné knihy. Byla to kniha Vojna a mír, kde si učil německy Pierre Bezuchov a oni se ho ptali, teda francouzsky, a mluvil francouzsky, oni se ho ptali, proč se učí a hovoří řečí svých nepřítelů. Abych je lépe poznal a abych se jim lépe mohl bránit. A proto je lepší počítat s horší variantou a připravit se tomu, co říkal Petr, aspoň si to myslím, než stát s otevřenou pusou, nebýt připraven a čekat, co s námi vyvedou. Asi tak. Takže Petře, já ti děkuju moc, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si zase popovídali. Přeju ti, ať se ti daří psaní té knížky, už se na ní těším, na tu druhou Děkuju. Část prolomení hradeb. A hlavně dávej na sebe pozor, protože ten covid, to je svině, jak by řekl Moraváci. Jo, jo, jo. Tak jo, díky moc a dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo povídání, dnešní povídání se sociologem Petrem Hamplem a já se s vámi taky loučím a předám, pustíme si písničku na záudiu Svobodného rádia. Takže zítra je hostem na místo Tomia Okamury, který má zase sněmovnu, i když neměla být, tak je tady docent Radim Valenčík, se kterým se budeme bavit jeho názory nejenom na covid, ale i na politiku. Takže zítra od 19 hodin tady bude Radim Valenčík a Tomio Okamura tady bude v pondělí, protože v pondělí je jediný den, kdy není sněmovna. To znamená, že v pondělí dojde k posunu. Nad dopisy posluchačů bude od 18. hodiny do 19.30. A potom od 20. do 22. hodiny tady bude Tomio Okamura. A věřím, že už to vyjde opravdu, protože snad ta sněmovna v pondělí nebude. Tak uvidíme. Ode mě je to všechno, přeji vám dobrou noc.